teďka napsal trup. Dělej. Máš pravdu, prosím, já pojď. Ne, já napíšu true a ty jakože cože. Tak mi tak napíšu, tak napíšu, že jsem to myslel, jakože to, jakože jsem se, jakože jsem se mohl podívat celou dobu na její Instagram. To je úplně gaslight. To je tak skvělý. Přemanipulování lidí tak zábavný. Já tak mluvím gaslightění a manipulování. What the fuck? Pitna tam. Jseš mi uprdele jako chlupy. Really? Ej, mám v prdeli lupy. Co to jsou? Lupy. What is true, what is true? Oboje. Ty jsem se mohl podívat. Yes, dal jsem Supersonic. Supersonic, však to je insane, ne? Ano. Musím se...